Nazdar lidi, tady Fimlar a máme tady ten slibovaný unboxing téhletý casey od FSP CMT 340. Vyznačuje se hlavně tím, že je to teda mid-tower, to znamená střední velikost, není to asi tak veliký, ale co se mi na tom líbí, tak má barevně podsvícený větráky a má jich tam doopravdy hodně, už jenom vepředu jsou 3, takže tvoří 3 větrný tunely. Jeden chladí procesor a desku, spolu samozřejmě s paměťma a tenhle blbostma, a další tak nám chladí grafiku a disky, takže já myslím, že to můžeme jít rovnou otevřít a podívat se na to, jak to fakt vypadá. Jsem si teď ubal. První rozvolání, ani nevím, jestli to ono, když jsme tady poslali šutry. Jak to vyndat? Tady je dokonce. Tady je návod, jak to vyndat z té krabice. Oh shit, dobrá. Otočit. Je to mírně větší než tamto, takže to z toho vyndat. Tohle je spodek! Tady máme to spodkem na moment. Tada! Chodila nikam. Takže tohle je ta kejsa. Zatím teda nesvítí nic, musím dovnitř nacpat všechny komponenty, ale máme tady ještě krásný temperovaný sklo. Tady a dokonce i vepředu. Takže vidíme skrz. Nevím, jak moc to bude vidět teda, jo, ale má to tady jako krásnou folii. Tohle je vždycky úplně skvělý. Doufám, že se mi to povede. Má poprvé, vy tam uvidíte určitě všechny bordel, co mám kde jinde, jak je to skleněný. Povedlo se. Ty krásně. Druhý. Jo. Je to. Sklo vepředu, sklo ještě ze strany, aby jsme to hezky všechno viděli. Máme tady 3 krásné větráky, jeden, druhý a třetí. S tím, že jak jsem říkal, tak nám tvoří právě ty 3 tunely. Tady jeden vede takhle, druhý takhle a třetí právě na ty disky. Pokud se nepletu, tak sem můžete dát, no to počkat, ono by to možná, Bacha, má to rychlou upínací šrouby, to jsou tyhle, jak můžete vzít rukou, nepotřebujete na to. Jsem chtěl říct šikovnost, ale musíme být šikovní, aby to celé nespadlo a neumřelo. Tyjo, fakt je to sklo. A už tam jsou na tom i capky. Tady máme na propojení USBček, který, pozor, když to otočit, nemůžu to otočit, je tam sklo. Nemůžu to otočit. Takže to bude hol takhle. Máme tady mřížku, ta mřížka je tady nahoru. Kvůli tomu, aby tam nešel prach, tak on se to zachytí, ale kvůli tomu může prodejšně hezky dýchat i vrchem. Je to i dělaný kvůli vodníku. To znamená, kdybychom měli vodní chlazení, tak se přidělá tady takhle ze spoda a máme krásný vodní chlazení. No, ještě to vezmu teda takhle z boku pořádně, ať se na to můžeme podívat. Jak jsem říkal, tady máme disky, sem přijde ATXová deska, může tam být klasická, nebo MIDI, nebo mini, to už je samozřejmě na vás. A ještě, co je strašně zajímavý, tak na té druhé straně, kde většinou jako se toho moc neděje, protože tam většinou bývají teda jenom kabely, po případě šrouby na desku, tak tady máme jednu takovou velkou, ale velkou specialitku, to na tuto stranu. A ta specialita je tohle. Tady tato malý, a to je právě vlastně řídící jednotka na ledky, díky kterým pak svítí tyhle ty větráky. A ty, a tady ty, a tady ty a všechny. A koukám, jsou tu 4 celkem. Jeden vzadu, 3 vepředu, ještě zkusím, jestli se to dá. Nedá se odendat, nedá. No,
Jo, já myslím, že ono nějak půjde, ale nebudeme to zkoušet, nechám to takhle, protože je to sklo a s tím já nerad operuju. A já si myslím, že můžeme jít na samotné sestavování. Já samozřejmě si to sestavím hezky v klidu a tam mám už rozebraný svůj počítač, takže vezmu dáme ty komponenty, nacpu to dovnitř a doufám, že se mi to tam teda někam vejde, protože vole, kam dám zdroj? No, najdeme to a zkusíme to dát dohromady, aby to svítilo a fungovalo. Jako dobu mi to trvalo, ale nakonec běží. A co mě se na něm líbí, nejenom to, že tady má USB 3, samozřejmě klasický mikrofon, sluchátka, restartu a takovýhle hrozný věci. A má tady i vypínání, ale má hlavně tohle. Těch modů je tam celkem 15, který to má. Jich jsou různý, mně se nejvíc líbí třeba tenhle ten duhovej popravdě. To je úplně senzační, mně se to strašně moc líbí. Doopravdy kluci si s tím vyhráli v FSP, po případě i ženy, nebudeme diskriminovat. To je vlastně tak nějak všecko. Každopádně dělalo se to velmi jednoduše, návod je jednoduchý. S tím, že cable management jako takovej, tak to samozřejmě už jste viděli, po případě vidíte teď. Nevím, kdy to tam střihnu. Tak to je doopravdy jako 0 kabelů vidět, bohužel na mojí desce to jinak udělat nejde. Takže asi tak. No a za mě je to opravdu všechno s tím, že tato case je naprosto skvělá. Musím říct, jako větráku je neskutečně dobře. Vypadá to krásně, sklo jak vepředu, tak tady. Tohle to pak z toho sundám opatrně nějak. USBčka vepředu, já jsem naprosto spokojený. Nemám nějak extrémně silný stolní počítač, natáčím na svém Predatoru, to je vlastně notebook, který jsem dostal od Aceru. Ten už jste viděli, je vlastně unbox a všecko. Musím říct, je naprosto nádherná, jednoduchá na nainstalování. I dokonce bál jsem se teda těch větráků a těch ledek, jak to bude zapojený. A v podstatě tam není nic složitýho, zapojí se jenom ten 4-pin. Do toho je to strašně jednoduchý. Moc se mi to líbilo a nejenom to, zapotil jsem se u toho, říkám to na rovinu, možná jsem je rozcuchanej, to je dost možný. Dělal jsem to asi 3/4 hodiny i s rozebráním jeho předchozího počítače. Ale musím říct, design je naprosto skvělý, líbí se mi, jak je to prosklený. Fouká to úplně všude, může vrchem, ze stran, je to naprosto skvěle vymyšlený, moc se mi to líbí, můžu jenom doporučit. Samozřejmě case jako takovej na stránkách FSP máte dole v popisku videa, moc krát jim děkuju za to, že mi to poslali. Bylo to fakt super, moc mi to bavilo, i když to bylo v podstatě náročný a byla to práce, ale dělalo se mi to s radostí, protože ten výsledek za to doopravdy stojí. No a za mě už je to všechno, takže se mějte moc hezky, zdraví vás Femlar a čau, čau! Je to krásný, duha!